Vítam vás pri našom ďalšom podcaste, ktorý bude tentokrát o Bayerne Mníchov a jeho aktuálnej situácii. Keďže behom minulého týždňa Hansi Flick podpísal kontrakt s týmto klubom do roku 2023 a stal sa tak trvalým manažérom Bavorov. Pôjdeme tiež dneska aj o Kutíňovi, Perišičovi, Davisovi či Kimichovi. Takže vás všetkých vítam, moje meno je Vilko a klasicky tu mám zo sebou aj Prážu. Ahoj. No a vítam tu medzi nami aj dvoch fanúšikov Bayernu. Tým prvým je Kuba. Ahoj, zdravím. A tým druhým Štepán. Servus. Čau. Takže na úvod začnem Hansi Flickom. Ten, ako som už povedal, podpísal s Bayernom kontrakt do roku 2023, potom čo klub viedol ako dočasný manažer od 3. novembra 2019, kedy bol prepustený Niko Kovač. Mám tu jeho doterajšiu bilanciu, 21 zápasov, 18 výhier, 1 remíza, 2 prehry, 67 strelených gólov a len 14 inkasovaných. Takže keď sa pozrieme na tie čísla, osobne ma neprekvapuje, že sa stal Flick trvalým manažérom a dosť som s tým aj počítal. No je možno škoda, že sa sezóna nedohrala do konca, boli by sme asi trošičku múdrejší. Ale opýtam sa prúd teba, Kuba, aká bola tvoja prvá reakcia, keď sa dozvedel, že Flick podpísal s Bayernom? Očakával si to, bol si spokojný? No, jelikož co se týče posledních výsledků, tak jsem to upřímně jakoby očekával. A jako za mě určitě spokojenost, protože bylo vidět, že tým šlape, že hrajou všichni jeden za všechny, všichni za jednoho a tam tak si myslím, že by to mělo být a to bylo vždycky v Bayernu nejdůležitější, že tam byla velká parta, takže já jsem rád a upřímně mě to nepřekvapilo. Asi s tím tak jakože spokojený, stotožněný? Jo, jsem spokojený, pokud to bude fungovat tak, jak to fungovalo doteď a budou hrát takhle jako parta, prostě nechají na hřišti všechno, tak budu určitě spokojený, protože pod Kovačem mi to přišlo, že to nebylo úplně ono. Dobre, ku Kovačovi sa ešte dostaneme. Štepan, aký máš názor ty na to, že prišiel Flick už natrvalo? Jestli som bol prekvapený, byl jsem překvapený, protože jsem myslel, že Kovač dostane ještě chvilku příležitost. A nevěděl jsem, co si mám myslet o Flickovi. Jo? Neznal jsem ho upřímně, byl to hráč Bayernu, to mi udělal velkou radost, že vlastně tam hrál, stejně jako Kovač, a postupem času se ukázalo, že fotbalisti s ním souzněj víc než s Kovačem, takže zápas od zápasu mě to dělalo větší radost a už třeba 10 zápasů jsem byl přesvědčený, nebo jsem si přál, aby tam zůstal. Jo. Takže vlastně jsi spokojený s tím, že určitě, podpísal určitě, Flick. Určitě, to jsem teď nesmírně spokojený, protože když odcházel Kovač, tak jsem se bál všech různých jmen, co se skloňovali, Mourinho, kdokoliv zvenku, chtěl jsem, aby to byl německý trenér. Takže jsem si říkal, tak co se teď bude dít s Flickem, jo? Mužstvo se zvedlo, v Lize mistrů parádní výsledky, v Bundeslize jsme vyskočili za pár kor na první flek, takže s Flickem na prvním fleku skvělý. Jo. Práže, jako to vnímaš ty, bol si prekvapený, že angažovali Flicka dokonca, akože do roku 2023? Tak my už jsme to řešili v tom prvním podcastu hodně. Tam jsme vlastně řešili, jestli jakoby jsme spokojení s tím Flickem a tak dále. Že je dočasný, ale jako to berieš tak, teraz? Tak, jasný. Na jak dlouho dostal smlouvu? 2023. Hele, takhle, já určitě jsem překvapený, že dostal také dlouhodobou smlouvu, ale výsledky má jako dobrý, takže víš co, na výsledky se nedá nic moc říct. Vlastně, jak už jsi říkal, má tam 18 výher, 2 remízy, 1 prohru? 1 remízu, 2 prehry. Okay. A takže statistiky má jako brutální, takže to dává smysl. Já si myslím, že Bayernu právě může ten koronavirus hodně uškodit v tom, že se neukázalo jako do konce sezóny. Já osobně bych byl určitě moudřejší po 34 kolech než po 25. Takže uvidíme. Za mě to ještě bude muset potvrdit. To, že se mu daří teďka, je podle mě jako super. Tam určitě si zaslouží pochvalu za to, co momentálně předvádí. Ať už je to hra Bayernu nebo výsledky. Tam vypadá to, že to všechno funguje. Ale já jsem vždycky skeptický ohledně trenérů, který nemají takové zkušenosti. Zvlášť co se týče jako jejich začátků. Že oni začátky většinou mají dobrý. Ale to, jak kvalitní trenéři to jsou, se ukáže až potom dlouhodobě. Takže já osobně bych mu nedal tak dlouhou smlouvu, být v kuži Bayernu, ale
kvůli těm výsledkům se to jakoby teďka zpětně jako dá pochopit, ale pořád mě nepřesvědčil v tom, že by měl být ten dlouhodobý coach pro Bayern. Pokud to potvrdí v další sezóně, tak to už mě přesvědčí, ale zatím je to pořád z mýho pohledu hrozně krátká doba na to něco hodnotit. Ale jakože dává to smysl pro teba, že mu tu zmluvu dali. Hele, je to risk, takhle to řeknu, je to risk, na druhou stranu byla by blbost ho nevzít. Víš, on to je hrozně složitá situace, jakoby, víš, teďka můžeš vzít nějakého top trenéra, u kterého už máš nějakou v uvozovkách jistotu, že už fungoval jinde, jo, a víš, jak pracuje, ale zase proč měnit to, co funguje? Jo, já si myslím, že Bayern fakt jako se dostal do znevýhodněné situace právě kvůli tomu, že se nedohrála ta liga. Myslím si, že oni na tom můžou jakoby trpět nejvíc. Buď se ukáže, že to byla chyba, že to byly jenom krátkodobý výsledky a víš, takový ten efekt, co má spoustu trenérů, co přijde, půl roku se jim daří a potom nic. A nebo to taky může být prostě novej Guardiola, že jo? Akorát v Bayernu a ne v Barceloně, takže uvidíme. Kuba, mal by si ty aj napríklad nejakú inú alternatívu ako Flick? Ja... Alebo už keď tam zasadol, tak už si chcel iba jeho? No takhle, ja v tom souhlasím se Štěpánem. Ja jakoby taky jsem jakoby nějaký ty Mourinho a nějaký ty jména, který se skloňovali, tak určitě ne. Za mě jedinej chvilku jsem měl otazník v hlavě, když spekulovali o tom Guardiolovi, protože pod Guardiolou jeho fotbal není úplně líbivý, prostě, ale je účinný, má výsledky a myslím si, že v Bayernu to bylo dobrý, no. Takže jediný, o kterým bych možná byl on, ale nějaký Mourinho, Pochettino, tam jsem úplně nebyl přesvědčený, takže za mě je tuto jakoby dobrá volba, stojím si za ní. Riešil se ještě ten hák, na něho nějaký názor? Tam je velká výhoda, že má zkušenosti s Bayernem, že tam pár let působil jako asistent u Bčka, ale zase trénovat Ajax, mladý kluky prostě, kde mu to tam chodí z akademie a najednou prostě se postavit tým, kde jsou jakoby už hotoví hráči, prostě konkurence veliká, nevím, bylo by to složitý pro něj, těžko říct. Lebo podobnou situaci má i Flick teraz, víš, pro něho to je těžší, ale vlastně také všetko nové trošku. No ale Flick, jak říkal Práže, tak jako Flick, že nemá zkušenosti, nevím, no. On byl jakoby asistent v Salzburku dlouho a dlouho u německý repre. Takže já si myslím, že zkušeností by mohl mít dost, ale jako být asistent u národňáků a trenér takovýhleho týmu, který furt musí být v lize mistrů nejvíc, vyhrávat tituly, je něco jiného, no, to souhlasím. Štěpán, ty rozmýšlel jsi nad nějakými jinými alternativami, alebo určitě. Bral bys je někoho jiného? Určitě jsem přemýšlel, protože s tím Kovačem to bylo nahnutý dlouho. A chtěl jsem jedině Němce, jo, i Holanďan, dobře, ten by mi taky nevadil, ten hák. Ale měl jsem tam lepší favority, Tuchel a Nagelsmann. Ale tam mi trošku furt vadí to mládí, no. Mně se tady na něm líbí, na Flickovi, ta přirozená autorita, jo. Já bych řekl, že i už je ošlehanej, jo, trošku to jde vidět. Není to prostě mladý kluk, i ten Pochettino je prostě furt pro mě hrozně mladý trenér, jo, takže... z čeho mám strašnou radost je, oni jsou teď s ním spokojeni, jde to vidět na prohlášení, jo, předtím nevíme, co je pravda, ale že si pískal Miller v tunelu a dostal za to od Kovače, i když jsem držel rozjedlo nad Kovačem ochranou ruku, tak to už jsem si říkal, tam je něco hodně špatně a tady je to přesný opak, jo, to jde vidět z těch zpráv, z tweetů, co říkají hráči, je tam dobrá nálada, takže to nejtěžší, co ten trenér musí zmáknout takovýhle superhvězdy, co se nepovedlo Ancelottimu v Bayernu. Byly tam problémy, jo, hráči říkali, že netrénujou. S Heinkesem tam taky, to je nejlepší prostě trenér Bayernu, že jo, za poslední leta. Tak stejně tam byly rozbroje mezi Robénem, Ribérym, rvačky, jo, neměl to těžký a teďkon Flick to zvládá. Takže to je aj taký asi hlavný rozdiel, prečo sa Kovačovi s tým istým týmom v tejto sezóne tak nedarilo a Flickovi sa tak darí? Jo, a zase se vracím k tomu mládí. Já chci vždycky do Bayernu německýho trenéra. Nebo jako byl Hitzfeld, jo, prostě je blízko němčina a Němci mají blízko i k Itálii historicky a tak, takže se mi třeba líbili Ancelotti.
takže jsem jenom nechtěl, ať to někdo není prostě jako je Mourinho i jako je, on je Argentinec, ale hrál leta ve Španělsku, má španělský občanství, Pochettino, vrátíme se ještě k tomu s Guardiolou. Já řeknu, proč nechci do Bayernu tyhle ty trenéry z Pyrenejského poloostrova a prostě řeknu Flick, skvělý, jsem maximálně spokojený a nadšený, že udělali smlouvu až do roku 2023. Mm-hmm. Práže ty nejsi fanoušek Bayernu, ty se na to budeš pozerať asi trošičku jinak. Mm-hmm. Ty alternativy pro teba mimo německé? Mm-hmm. Tak, to berieš, takhle, já mně se hodně líbil nápad Nagelsmana. Podle mě to je trenér, který 100% v Bayernu jednou bude. Ale asi taky souhlasím s tím, že zatím je jako na to mladý, má teďka prostě Lipsko, může tvořit v Lipsku, já si myslím, že pro něj momentálně úplně ideální tým. Ale určitě Nagelsmann bylo jedno z těch men, nad kterým jsem uvažoval. Ale potom klasicky, tak známe oba Pochettina prostě z Premier League, víme, jaký to je trenér, jakým stylem trénuje a zároveň i jakým stylem jeho týmy hrajou. Myslím si, že s filozofií Bayernu by se to hodně shodovalo. To znamená, prostě nekupuje nějak extra úplně drahý hráče, jo, dokáže si vychovat hráče i z akademie, hraje ofenzivní fotbal, takže on by mi určitě dával smysl, ale jak říkám, on by mi dával smysl do jakýhokoliv týmu. Co se týče třeba Mourinha, tak tam jsem byl toho názoru, že to bylo spíš taky moje přání. Já mám Mourinha jako rád, ale prakticky Mourinho a Bayern moc jako dohromady jako nejde, i co se týče nějakého herního stylu a tak dále. Ale pokud bych měl vybrat nějaký jako dvě jména, tak Pochettina prostě říkám všude, ale do Bayernu mě největší smysl právě dával ten hák. Uh-huh. Když to už má nějaký zkušenosti s Ajaxem, jako zaznělo tady, že hrajou tam mladí kluci a že v Bayernu je to něco jiného. Ale to Flick je třeba v mnohem horší situaci, protože on vlastně nikoho netrénoval jako hlavní trenér. Jo, takže ten je vlastně ještě s méně zkušenostma. Já osobně bych věřil Ten Hagovi, ale v momentální situaci by byl prostě nesmysl vyhodit Flicka a dát tam kohokoliv jiného. Jak říkám, můžeme se tady sejít v prosinci a třeba Bayern bude hledat novýho trenéra, Ten Hag bude v Barceloně a Pochettino, nevím, někde jinde prostě, třeba v Juventusu, jo, teďka jsem to plácl jen tak od toho a najednou bude Bayern hledat novýho trenéra a tyhle dvě nejlepší možnosti, které mohl mít, tak nebudou k dispozici, ale teďka s tím nemám jakože vůbec žádný problém a ten tak jako dává smysl. Ono, víš, když se na to píjáš z druhého pohledu, tak já bych třeba klidně byl jenom pro dvouletou smlouvu. Ale na druhou stranu, tím by mu zase naznačili, že mu tolik nevěří. Takže ono to jakože asi dává to smysl a momentálně jsem s tím OK. Kuba, ještě ty, keby si mi povedal nějaký názor na to špekulování ohledom Pochettina, ty si se myslím vyjadril jednou větou, že by si ho velmi nechcel? Já, no, jako úplně nechtěl. No, nevím, no, jako ten Tottenham, neseděl mi tam, no, nevím, já tak, to je spíš jakoby, ne, že bych nechtěl, ale spíš taková intuice, že by mi tam prostě... Že by to nevyšlo. Ne, myslím si, že by to nevyšlo, že by neukočíroval ty hvězdy, nevím, takhle, to je asi můj názor, takže já jsem si za ním nestál určitě. Že skoro tak pocitovo asi. No, určitě, spíš pocit, než nějaký extra přesvědčení nebo statistiky. Hele, jenom, co tě přimělo k tomu, že, nebo co tě přimělo k tomu si jakoby myslet, že Flick to ukočíruje, nebo jakou má výhodu oproti vlastně Pochettinovi, protože on těch zkušeností má ještě míň. No, zkušeností, tak zaprvé věk, ale když jakoby věk je jenom číslo, ale furt jakoby mu prošlo v reprezentaci spoustu hráčů pod rukama v Bayernu, že jo, německá reprezentace je 70% Bayernu, nebo třeba 50% minimálně. Takže on jakoby i v té reprezentaci prostě se v té šatně s těma hvězdama stýká. Takže on podle mě jakoby věděl jak na to a jakoby já třeba sám hraju v Německu fotbal, takže vím jak prostě pro Němce je prostě důležitá parta, to je prostě 70% úspěchu a jakmile hráči věří trenérovi, trenér věří hráčům, tak prostě si to pak sedne a je to kolos. Takže tak asi takhle, no. OK. Mm-hmm. Ja tak, čo vás počúvam, tak som si všimol, že je pre vás oboch dosť tak dôležité, aby bol
ten manažér Němec, po prípade, aby mal niečo s Bayernom v spojení. To mám asi pravdu však. Je to fakt aj tak v Bayerne tak dôležité? Alebo je to len nejaké vaše presvedčenie? Štěpán, ty si dlhšie nerozprával? Jo, je to tak, jako já jsem slyšel Kubajs, že říkal, že bych bude vadil příchod Guardioli. Od vás taky vidím sympatie k Guardiolovi a tady já, když šel dovol do Bayernu, tak to říkal v rozhovoru Mirek, předseda Redoxu, že jsem vyvěšoval černý vlajky z okna. Protože já jsem tušil průser a vy ho nevidíte. Vy vidíte, že Bayern hrál skvěle pod Guardiolou. Bayern třikrát vypadl se španělským týmem a Bayern po 100 letech, po 110 letech, co Bayern existuje, prohrál první doma s Realem Madrid 0-4. Po tom, co převzal Bayern Guardiola. Trvalo 2 roky, než se z toho oklepali, co na mezinárodní scéně uhráli jakž takž dobrý výsledek s Atletikem Madrid, kdy nedostali jako od Realu 4, pak vypadli s Barcelonou další rok, nakonec teda završil hat-trick se Španělama a vypadli jsme s Atletikem Madrid. Takže Bayern musel angažovat Španěla, aby jsme vypadávali se španělským týmem. Před Guardiolou se nás Španělé báli. Byli jsme jediný tým, který měl s Realem Madrid aktivní bilanci. Jo, když půjdu hodně do historie, 2000 vyhrál Real Madrid Ligu mistrů, 2002, my jsme ve skupině dávali Realu Madrid 4-1 doma, 4-2 venku, v jedné sezóně jsme porazili ze 4 zápasů 3x, bohužel v semifinále jsme prohráli u nich 2-0 doma 2-1, ale dali jsme jim prostě 12 gólů, oni nám dali 4, vítězem Real Madrid, bohužel. A vlastně za Jupa Heynckese v roce 2013 jsme dali Barceloně 7-0 ve dvojzápase. A pak slyším v médiích, Guardiola vede skvěle Bayern, Bayern je mašina, houby mašina, on se přestal být mašinou, Bayern přestal být mašinou příchodem Guardioli. Jo? A říká se, vyhrával Bundesligu, že jo, tam se vyhrávat musí, ale my jsme v té lize mistrů s těma Španělama 3x vypadli. A to, co začali hrát, ty přihrávky krátký. Lám říkal, já nevím, co po mně trenér chce, oni jsou ty Němci hrozně korektní. Jo, je to i v politice, Merkelová takhle, jsou korektní, neřeknou nic špatného, ale já jsem viděl na jejich obličejích, na těch hráčích, když Guardiola je trénoval někde v Dubaji, hopsal kolem nich, ukazoval přihrávka doleva, doprava, oni nevěděli, co se děje. Jo, a teďkon... Kdo přišel s Guardiolou? S Guardiolou přišel Götze, Rafinha sice už Bayernu byl, ale dostal pod Guardiolou pravej flek obrany, nastálo. Přišel Bernat, přišel Alonso, přišel Reina, přišel Vidal, přišel Costa. Kde jsou tyhle hráči? Kde jsou jako? Jo, všichni jsou pryč, jediný, kdo se chytil, je třeba Coman, jo, který je porcelánovej. Jo, takže já nevidím po Guardiolovi nic pozitivního. Jo, jako vyhrál dobře 3x Bundesligu, v ostatní týmy měli období Tebra v Mnichově. Vyloupili jsme Lewandowského, to už měl Bayern podepsanýho, domluvenýho před Guardiolou. Ještě oslabil BVB Vogeceho a my jsme neměli v Bundeslize konkurenci. A v lize mistrů dostal 3x od Španěláků a pak utek do Manchesteru City, protože mu nabídli lepší prachy a hlavně mu nabídli to, že si může koupit mnohem víc hráčů než v Mnichově. Jo? Takže za tímhle slavný Pep, pro všechny okolo slavný Pep šel. Já byl nadšený a vítal jsem Ancelottiho. Zajímavý názor. No určitě, zajímavý. Kuba, ještě možno ty, jako si to bral, nechcem jít nějakou úplně zase do historie, chcem skoro to aktuálnější, ale pro teba Guardiola tým pádom nebyl až taký zlý. No, zlej, jak říkám, jakoby, když to porovnám třeba s fotbalem Heynckese, tak určitě tam byl velký rozdíl, protože na fotbal Heynckese se dalo koukat a to fakt bušilo srdce, jo, protože to byly neskutečné akce a neskutečný fotbal. Pod tím Guardiolou mi to zase přišlo takový lepší do defenzivy a takový to účinnější, no, to jeho tiki taka, ale moc na koukání to není, no, takže nevím, jako, kdyby přišel, nezlobil bych se, ale úplně taky jsem to netlačil, spíš určitě jakoby toho Flika, 100%. OK.
už nechcem jít víc do historie, jsme tu hlavně kvůli aktuálnějším témam, ale jako zaujímavosti to podali. Jenom doplním ještě k tomu Guardiolovi, tak tam akorát nebylo, co se týče těch přestupů, tak Guardiola přitáhl vlastně Kimicha za 8 mega ze Stuttgartu. Jenom teďka si projíždím ještě ty přestupy. Kimich byl z Lipska, nebo ne? Ze Stuttgartu mi to píše. Já do toho ještě vstoupím, k tomu Kimichovi. Já beru ten německý trh, že by z největší pravděpodobností všichni Němci, teď je situace trošku jiná, že jo, nevím, jestli budeme mít Havertze nebo tak, ale v té době všichni tyhle ty top Němci končili v Bayernu, takže tam by spíš chtělo ukázat, koho přitáhl zvenku, jo, ten německý trh ovládá Bayern, ale tam prostě nikdo nám nezůstal po něm. To souhlasím s tím, prostě jakýkoliv Němec okamžitě chce do Bayernu, ale ono ani nešlo o to, že by Kimmich byl nějak top hráč. Upřímně, znali jste Kimmicha předtím, než přišel do Bayernu? Ne. Já ne, nevěděl jsem. Já taky ne teda. Já poprvé, když jsem narazil na Kimmicha, tak byl, myslím si, teďka si nejsem úplně jistý, vy to možná budete vidět líp, byl to nějaký zápas, tuším, že s Dortmundem, kdy Kimmich odehrál úplně skvělý zápas a skončil zápas a první, co Guardiola udělal, tak běžel za Kimmichem, hrál na pozici stopera mimochodem a začal mu tam něco vysvětlovat a vypadalo to jako, že ho hrozně sehřoval za ten zápas, přitom ho všichni chválili a potom to Guardiola zpětně vysvětloval právě, že se mu to jako líbilo, jak hrál, ale že v něm jenom viděl velký potenciál. Tak teďka úplně nevím, v jakým, myslím si, že to bylo s Dortmundem, ale jenom k tomu Kimmichovi, tak to je za mě přesně jako hráč Guardioli, že to je přesně ten typ, který jako Guardiola miluje. A jenom jsem chtěl na ní poukázat, že to je Němec, tak to je jasný, ale on mohl vzít i jakýkoliv jinýho Němce, ale viděl vlastně prostě potenciál v hráči, který tehdy ještě nebyl úplně nějak na výsluní a když jste ho ani neznali vy, co sledujete jako aktivně Bundesligu, tak to o tom vlastně úplně nejvíc vypovídá. Takže jenom tolik k tomu Guardiolovi. Já ve zkratce souhlasím s Ligou mistrů. Já Guardiolu pravidelně kritizuju za Ligu mistrů, vždycky, protože on prostě nezvládá zápasy v Lize mistrů. To je fakt. A ať mi každý říká, co chce, tak on i v Manchesteru City dělá ty stejný fily, jaký dělal v Bayernu. Jo, on totiž odchází od svojí hry, kterou on hraje. On ji prostě nehraje v Lize mistrů. A to je ten největší bullshit, co můžete udělat. On prostě, nevím, jak moc teďka sledujete City, ale prostě City hraje tím stylem, že mají tam prostě fakt tu ofenzivní čtverici, že tam je Bernardo, De Bruyne, David Silva a Sterling, případně Mahrez. Ale v těch velkých zápasech většinou buď David Silva nehraje, nebo nehraje jedno křídlo a dává se tam Gündogan. Jo, prostě další záložník, aby jakože posílil střed pole, ale ve finále to je vždycky hrozný guláš a City, i když teďka postoupili přes Real, tak prostě to, co hráli, byl jako totální odpad. A to je za mě nějaký jako jeho blok v Lize mistrů, takže s tím jako souhlasím, že tam v Bayernu neuspěl. Ale v Lize zase ty výsledky měl jako brutální, že tam ty týmy fakt jako drtil. A za mě jako určitě se nedá hodnotit působení Guardioli jako úplně negativně, protože ono je to hrozně zkreslený tím, že to šlo, přišlo po Heinkesovi. Jenomže za mě, ať by přišel kdokoliv jiný, kromě Guardioli, tak by to skončilo totální pohromou. Protože ten tým byl prostě, dosáhl ten vrchol, dosáhl tu Ligu mistrů, o kterou se mimochodem Bayern jako několik let snažil, dlouhou dobu to vyhrát nedokázali. A potom konečně přišla ta Liga mistrů a potom teda co? Víš, ono vždycky je to tak, že máš nějaký vrchol, na to se hrozně těšíš. Já jsem hrozně zvědavý, jak to dopadne u Liverpoolu, který by měl vyhrát Premier League, na kterou čeká 30 let a jsou nahypovaný. Otázka, vyhrajou ji a co bude potom s nima. A stejně to podle mě mohlo být i s Bayernem a jediný důvod, proč to takhle dobře jako by fungovalo i v těch následujících letech, tak je právě ten, že Guardiola totálně změnil všechno a přinesl tam úplně něco nového, na co ty hráči nebyli zvyklí a museli se učit. To mimochodem psal o něm, já jsem četl o něm i o Guardiolovi knížku a to je jako dobrá knížka, to můžu doporučit. Je to jenom z jeho první sezóny v Bayernu, která paradoxně nebyla jako tak dobrá, ale tam to prakticky i v rozhovorech s Guardiolou vysvětloval ten novinář, který to psal. A jako jedna z mála fakt jako dobrých knížek.
aktuálně to čítám, ne, je to fajn. Jo, jo, je to fakt jako dobrý, no, že jsem se až divil, že tam šel takhle do nějakých taktických věcí, že fakt mě to jako překvapilo. Takže jenom takovýhle dodatek jako k tomu Guardiolovi. V některých věcech určitě byl špatný, na druhou stranu, jak by to dopadlo, kdyby tam přišel kdokoliv jiný. Já říkám, že by měli oni první triple. Ne Real Madrid, ale my jsme měli nakročeno k triplu. A my jsme ty tituly nezískali v Lize mistrů náhodou. Jo, to bylo čekání, kdy to konečně přijde. 2010 finále s Interem, to bylo, vyřadili jsme Manchester ve čtvrtfinále 3-2, památný gól Robéna po rohu Ribéryho, ale teď to přijde. Jo, to bylo ještě takový možná náhodný, Manchester byl tenkrát lepší než my a my jsme se ještě s tím postoupili. 2012 finále doma s Chelsea. Jasně, Bayern válcoval všechny, byl to už tenkrát mašina, jo, válec, a pak přišlo teda konečně 2013, ale my jsme ťukali na ten pohár už vlastně 3 sezóny. Takže to nebyla náhoda, tam jsme si proto šli a my jsme to měli držet. Tam jde o to držet to a bohužel s Heinkesem byla ukončená smlouva v průběhu té sezóny, kdy on ji vyhrál a neměli to dělat, mohl tam ještě chvilku zůstat. Teďka jenom, když se k tomu vrátím zpětně, tak nebylo to náhodou, tak já si to úplně nepamatuju, ale nebyla ta první polovina sezóny jako mnohem horší než ta druhá, že právě to ukončení té smlouvy to nakoplo. To já jsem jako slyšel, ale nějak jsem si to neověřoval, takže to je spíš jako otázka asi na vás, že si to budete pamatovat. Gradovala forma, to je opak Heinkese s Guardiolou. Guardiola měl našlápnuto od podzimu, jo, vedli jsme ve 30. kole, jsme se bavili, jestli budeme stavit titul v březnu nebo v dubnu. Ale pak ten tým šel dolů. Jo, a tady to gradovalo tak jak to má, jo. Podzim byl, rozjížděli jsme se pomalu, to jsem teď si říkal s Kovačem, to stejný, jo. Říkám, dobře, my jsme mašina, to se nerozjede hned, jako dejte mu šanci. Řekl bych, že ho trošku sejmul Miller, jo, asi nechtěně, ale byl to zápas s Augsburgem, kdy měl na kopačce na 3-1, místo toho to skončilo 2-2. Pak ještě jednou tam spálil strašný šance a ve finále Miller, že jo, teď s Flickem je ten tahoun, že jo, takže tam se to úplně otáčelo a on si myslím, že byl ten prostě poslední hřebíček pro toho Kovače, ale na druhou stranu ten tým, co tam začal takhle rýsovat Kovač, Davis a tak, on tomu dal ten Flick takovou tu duši, jo, prostě to stáří, ten nadlet a podle mě oni k němu mají hrozný respekt. Jo? I když neved žádný velký tým jako hlavní trenér, tak to asistování v německé reprezentaci ze Salzburgu a cítí, že to je hráč, co hrál za Bayern, takže mají k němu respekt. No. OK. Já bych som už nejradši prešel na Coutinho. Myslím, že o Flickovi jsme povedali dost. Takže Coutinho. V auguste 2019 prišiel na jednoročné hosťovanie, to asi všetci vieme, za nejakých 8 miliónov s tým, že opcia je nastavená na 120. V aktuálnej sezóne v 32 zápasoch dal 9 gólov a 8 asistencií. Je to také, mohlo to byť asi aj lepšie. Teraz si Kuba predstav situáciu, že sa tá opcia na 120 miliónov eur akože nezníži, pretože sa nedohodnú. Mal by Bayern vyplatiť tú plnú opciu? Šiel by si do toho, do Coutinha za 120 miliónov, ako je dohodnuté pôvodne? No, takže ako na túhle otázku určite bych do toho nešiel, pretože si myslím, že ten hráč momentálne takovou cenu nemá. Ja ho jakoby furt porovnávam s výkonama, ktorý předváděl v Liverpoolu, kde si troufnu říct, že mohl patřit v tej formě do top 5 na svete, možná top 3, kde proste byl naprosto dominantní a rozdílovej. Ale když prostě ho teďko vidím v Bayernu, tak já ho mám rád, Coutinho, mě se líbí jako fotbalista, takový fotbalisty mám rád. Ale v poslední zápasy mě přišel, že to hrozně zdržoval hru, že když měl dát jeden kontakt, dal dva, když měl dát dva, dal tři. Nebylo to takový přesvědčivý a ani si myslím, že do té party úplně nezapadne, no. Nevím, takže já jako na tvoji otázku říkám ne, 120 milionů euro, určitě ne za mě. OK. Práža, tvoj názor poznám. Štěpán, čo ty? 120 miliónov za Coutinha? Ani 40. Jo, já... já potvrzuju to, co říká Kubajs. 30 už jsme dali, ne? Takže to by bylo 70.
A prostě jde se tam a přesně, jak říkal Kubajs, už odchod do Barcelony z Liverpoolu. Já jsem v tomhle tom takovej romantik, jo. Prostě hraješ za Liverpool, totální fanoušci, nádhera a jdeš tamhle do Barcelony, to samý Dembele a prostě se jim to nepovedlo z Dortmundu, jo, taky od fanoušků, taky od tam tuť chtěl. A teď my ho tady máme a navíc, Davis. Vidíme, Davise, jo, hraje na obranu totální křídlo. Jo, ten, když se posune ještě o jedno vejš, takže tam zbývá ta pozice, co by mohl hrát Coutinho, tomu moc nesedělo křídlo, takže tam to bude plný Gnabry, Davis. Teď se budeme bavit o tom, jestli přijde třeba Sané. A pod Lewandowským hraje parádně Miller, jo, takže nevím, za 80 milionů nebo za 90 mít takovýhleho na střídačce hráče. Nechci trůfnout Barcelonu s tím, jak má nejdražší hráče na střídačce. Já to mám ještě pod otázku, že či byste ho brali za 60 milionů alebo za možné prodloužení hosťovania. To už se opýtám aj Prážu. Podle teba Coutinho za 60 do Bayernu po případě prodloužit hosťovačku? Prodloužení hosťovačky asi v pohodě, ale já bych ho určitě nekupoval. Za mě za ty peníze, které za ní dáš, máš Haverce, máš hráče s větším potenciálem, momentálně i s lepšíma výkonama, navíc je to Němec, já fandím tomu, když jsou hráči ze stejných národností v daných zemích, to znamená, že v Anglii radši vidím v týmech Angličany, v Německu Němce a tak dále, ve Španělsku Španěli, takže mě to dává smysl, že ty hráči z té dané země hrajou co nejvíc v té dané zemi. Takže já osobně bych v žádném případě do Coutinha nešel, jakože určitě ne. O tom hostování prodloužení ještě bych přemýšlel, ale to nedává absolutně žádný smysl ze strany Barcelony, proč by to prodlužovali. Mě to len napadlo, jo, z toho hlediska, že sezona nebyla dokončena, víš, či by se nějako nemohli dohodnout. Chápu. Ale to je len také jako, že čo keby, víš. Jo, ale v žádném případě bych ho nekupoval, já už jsem to říkal před jeho příchodem a na tom se nic nezměnilo. Kuby, ty jsi se vyjadl ku Coutinhovi asi tak trochu najpozitivnější, ty za 60 milionů, bral by si to? Alebo radši Haverca? No, já si myslím, že říká Práža tady v tom, že za ty peníze, když se třeba malinko doplatí, že by se dali sehnat lepší hráči s větším potenciálem. Protože, nevím, já furt prostě, jak říkám, já furt vidím v Liverpoolu, jaký má ten Coutinho potenciál a teď, když vidím, že, no, když řeknu na 60-70%, tak si myslím, že to je hodně. Takže i když ho mám rád, tak za mě ne. Já bych od toho dal ruce pryč a nějaký hostování to v těch velkoklubech mi přijdou jako špatně, takže za mě ne. Tak to jste se asi nějak zhodli všetci. Ještě řeknu něco z trošku jiný stránky. Mě překvapilo, když jsme teď byli v Mnichově, kolik lidí si koupilo dres s Coutinhem, když je na hostovačce. Jo? Možná mu verili. Takže to tak nějak moc neřešíme, jaká ta částka by byla dobrá, Jižní Amerika, že ho tam furt taky se dají prodávat televizní práva a tak, a kdyby šel za nějaké 60 milionů, tak to my úplně pomíjíme, jo, tuhle tu ekonomickou stránku, tak pak by se to zase třeba mohlo vyplatit z toho hlediska, no. Tam je teď jenom zase záleží, jak se na to díváš, no, my se tady na to snažíme vždycky dívat co nejvíc tím stylem, aby to bylo co nejúspěšnější na hřišti. No. Mě potom vyrazilo dech, kolik jsem viděl těch fanoušků přicházet k Allianz Aréně s dresem Coutinha, když přišel jenom na hostování, jo? Protože já vždycky jsem si chtěl koupit Němce a tak, že jo, s tím, teď jsem přemýšlel nad Kimmichem, že jo, někoho, kdo tam bude hrát dlouho, Miller je jasný, a teď najednou vidím spoustu lidí s dresem Coutinha, tak si říkám, no tohle to taky mohl být důvod, 30 milionů, oni za 20 milionů dostanou zpátky na dresech, že jo, i když jenom na hostovačce, nevím. No, jenomže ona to právě není úplně pravda, nevím, jak přesně má Bayern, ale v drtivý většině případů klub dostane 10 až 20% z prodeje dresu. Zbytek má Adidas, takže jako by tu drtivou většinu má vždycky, ať už je to Adidas, Nike nebo nějaká jiná značka, takže na dresech se jim to jako úplně nevrátí, ale pokud bychom se bavili o nějakých právech do Jižní Ameriky, tak to už je něco jiného, ale na dresech se, to je takový mýtus, který jako spoustu lidí říká, ale na dresech se jakože asi žádný hráč nikdy nevrátil. Možná Lewandowski, že přišel zadarmo, tak něco víc na něm vydělali, no. Ale nějaký image klubu. Jo, určitě. Jako marketingově má to smysl. Coutinho je marketingově skvělej hráč. On dobře vypadá, má dobrý sociální sítě a tohle jsou věci, které dneska lidi chtějí vidět. Ono už to není jenom na tom, není to jenom o
o tom, jak hraješ, ale dneska už fotbalista by měl plnit i ty další věci, ale já se na to taky furt dívám ještě takovou, taky takhle, dávám na to nějaký důraz, vím, že se to děje a vím, že to je už dneska potřeba a kluby se na to 100% dívají, ale zároveň jsem v tomhle pořád ještě tak trošku staromodní a nejde mi to úplně přes srdce, že by měl, nebo že by se i na tohle tolik koukalo. Každopádně jako dnešní realita fotbalistů je, že natáčí jako na TikTok. Já jsem viděl prostě Ramose a toho jsem třeba viděl, že má jako TikTok a to je podle mě zase další platforma, kde ty fotbalisti budou a čím dál jako víc, protože oni jsou na těch hotelech a právě když se čeká na ty zápasy nebo tak, tak mají právě čas na tyhle rychlý videa, že YouTube pro ně úplně není, tam je to prostě složitý, musíš dlouho natáčet, dlouho vymýšlet, střihat a tak dále. Ale tady pokud se bavím o TikToku, ty zapneš telefon, za 20 sekund to máš nahraný a tím je to prakticky jako vyřešený. Takže i tohle do budoucna může být jeden z faktorů, protože my dneska koukáme na Instagram a potom to může být jako další sociální síť, na kterou my se budeme dívat a stejně tak se na to budou dívat i kluby, protože oni tam můžou promovat, že jo. Určitě. Kutyňa by som asi uzavrel, tam sa asi všetci zhodli, že proste na 95% asi nie. Ďalšou témou je vlastne príchod Alexandra Nibela, ktorý už je potvrdený, pripojí sa k Bayernu Mníchov zadarmo na konci sezóny. Osobne ma tento krok prekvapil, pretože bol to kapitán Schalke, je na brankára dosť mladý, má 23 rokov, ako som povedal. Chytal Schalke pravidelne, a ide do týmu, kde je proste Manuel Neuer, kapitán Nemecka, kapitán Bayernu Mníchov, dlhoročná opora, proste jeden z najlepších brankárov možno celej histórie. Opýtam sa vás prv, ako to vnímate z pozície klubu? Kuba, môžeš ty, že privedli takého brankára, kvalitného, zadarmo, asi dobrý ťah. No, co se... Keď sa na to pozerá z hľadiska klubu. Jo, co se týče z hľadiska klubu, tak si myslím, že to je brankář hodně kvalitní a jakoby, když je takováhle možnost ho podepsat zadarmo, tak jako určitě super krok. Štěpán, ty? Z hlediska klubu jednoznačně. Jo, my budeme asi spekulovat, komu to nebude vyhovovat jako hráči z těch dvou, ale... Jo, to mám dělej. Tohle je bez debat, no. Já se furt vracím trošku do té historie, ale teď půjdu do mladé historie. Proč jsme vypadli z Reálu Madrid? Proč jsme nevyhráli titul v roce 2017-18? Ulreich. Jo, to byly strašné hrubky, co předvedl na Reálu Madrid. Jo, když jsme si dali gól po jejich stolísem, tam to vzpomínáte si, jak dostal malou domů a jo, já tam jednou přestalo. Jako no, takže takhle se nám zranil Neuer a my jsme kvůli tomu vypadli z Reálu Madrid, když jsme ho dvě sezóny po sobě válcovali. Zidane říkal, že jsme trpěli, my jsme přetrpěli a dvakrát Reál Madrid vyhrál Ligu mistrů. Bohužel jednou kvůli Ulreichovi, kvůli našemu slabému druhému golmanovi. I když jsme byli na Hertě loni a s kamarádem, jsme měli, jako na Ulreicha jsme se, já nevím, jestli chytal, nebo jestli to je možný, že na Hertě chytal Ulreich, postoupili jsme tam v prodloužení a nějak jsme těm Němcům říkali, jako, že Ulreich je špatný a oni ne, Ulreich je moc dobrý trenér, no, moc dobrý golman, ale pro klub jedině dobře, že máme Nibela ze Schalke. To a tu se asi všetci zhodneme, prostě dva kvalitní golmani. Je fajn ich mať, ale teraz, ako si už spomínal, prejdem na ten druhý pohľad. Trošku odvážny krok z jeho strany, ísť do takého klubu v tak mladom veku, ak tam je tak skvelý gólman. Práže, ako ty vnímaš ten jeho krok, že urobil niečo takéto? Nepríde ti to ako také dosť trúfale z jeho strany? Já se v první řadě shodu s tím, že zadarmo je to pro Bayerna absolutně skvělý přestup, tam není potřeba nic jako dodávat. A co se to týče z jeho strany, je to hodně, hodně odvážný. A já bych to přirovnal k tomu, k Flickovi. Já bych přirovnal vlastně rozhodnutí, že Bayern teďka může být, nebo jde jakoby do risku s tím Flickem, protože neví prostě, jak to bude dlouhodobě fungovat. Zatímco podobná, nebo
jako hodně podobná situace je s tím Nibelem, protože on jde do risku, on vlastně buď posadí Neuera a bude dalších 10 let jednička Bayernu, anebo skončí jako náhradník a za 2 roky Bayern koupí někoho jiného jako jedničku, až Neuer skončí a on půjde někam jinam, protože bude nespokojený a bude chtít chytat. Jakože přirovnání s tím Ulrichem podle mě není úplně na místě, protože on nepřichází do klubu jako dvojka, a pokud přichází, tak by mě to jako hodně šokovalo. Ale já si spíš myslím, že on přichází do klubu s tím, že chce být minimálně 1,5 a sezónu v úplným jakoby maximálním stropu 2 by dokázal akceptovat, že by se s Neuerem střídal. Ale nedovedu si představit, že tam přichází jako s jiným mindsetem. Podle mě on tam přichází s tím, že počítá, že první sezónu asi nebude úplně jednička, ale bude tak nějak chytat, aspoň poháry, a že během té sezóny doufá, že by se to mělo otočit, ale nevěřím tomu, že on jde do Bayernu s tím, že by měl jenom krýt záda Neuerovi. Ale hele, za mě je to asi jako hodně riskantní, já bych do podobného tahu nešel, protože Neuer je furt kvalitní golman. To není tak, že by teďka už nebyl dobrý. Sice stárne, ale furt já si myslím, že 2-3 roky Neuer klidně může jako chytat na top úrovni. Takže... Tak stále má len 34, hej, to pre brankára ještě nemusí být až taký hrozný vek. Mm-hmm. Že jako, hele, uvidíme, jakože jo. Je pravda, že fakt jako ten věk má vysoký, ale za mě jako výkony má pořád kvalitní, no, takže... No právě. Je to velký risk ze strany Nibla, já jsem sám zvědavý, jak to celý dopadne. Já mu určitě budu hodně fandit, já prostě mám rád ty mladý kluky, který se chtějí prosadit, mají na to koule, takže já mu budu 100% přát a budu doufat, že Neuera posadí a že on bude ta jednička, ale jsem k tomu takovej 60% spíš, že to třeba první dvě sezóny nemusí být úplně ideální a 40% to spíš pro něj. No. Já len dodám, že v německé reprezentaci Neuera neposadil ani Ter Stegen, ok, je to něco úplně jiné, Německo a Bayern, ale asi to o něčem hovorí, aká je pozícia Neuera jako lídra týmu, kapitána mužstva. A nejenom, v Německu, alebo v Bayerně. No, on je prostě lídr jako celý země vlastně, Neuer. Takže tam je to o tom, že to není jenom, že by byl kvalitní golman, ale on je totální lídr a za ním ty hráči prostě jdou. A zvlášť Bayern je dost rodinný klub a nemyslím si, víš, kdybychom se bavili, že je to Real Madrid, úplně jiná situace, řekl bych, super, prostě je mu 34, oni ho vyhodí, jak vyhodili Casillase, i když tam jenom, abych nechodil prostě na... situaci jako Courtois a Čech například. Například. Jenom s tím Casillasem tam jenom dodám, že tam jsem souhlasil s tím, protože on chytal špatně, jo. Ale ta situace Courtois a Čech je podle mě úplně ideální. Prostě tam byli dva hodně dobrý golmani. A tu ještě ani tak není stejná situace, protože Courtois už to prokazoval, myslím, že 2 nebo 3 roky v Atletiku Madrid. Mm-hmm. Víš, a Nibu to ukazuje jenom v Schalke, což jako není úplně velký klub. Mm-hmm. Kuba, ty a tvoj názor, má šancu podle těba v nasledující sezóně možno až tej ďalšej posadit Neuera? No, já sám jsem na to hodně zvědav, tak jsem nebyl dlouho zvědavý v Bayernu na nějaký boj, nebo nějaký konkurenční boj. Jako jeho sebevědomí bych teda chtěl mít do života, určitě. Jako myslím si, že Neuera neposadí, teďko bude důležitý, jestli Neuer podepíše, poté pokud podepíše na 5 let, tak jako u golmana, když to řeknu blbě 40 let, když se nějak udržuje, tak si myslím, že to není žádný problém a představa, že by Neuer leštil prkno v Bayernu, to tomu moc nevěřím, to mně přijde asi tak pravděpodobně, jako že zítra nevíde slunce. Moc tomu nevěřím, no. Nevím, těžko říct. Mm-hmm. Štěpana, ty? Má podle těba šancu Nibel možno v 2 rokoch posadit Neuera? Alebo dáváš tomu nějaké šance? Já to beru jako ideální moment, aby ten Nibel k nám přišel, jo. Protože kdyby nepřišel, tak bychom se tady bavili o tom, jestli Neuerovi už není moc 34 let a jestli Bayern má adekvátní náhradu. Takže 34 let, on s rokem na lavičce problém mít nebude. A zapomínáme na jednu důležitou věc. Neuer není dobrý zdravotně. Jo, dokonce se chvilku spekulovalo, já nevím, jestli neměl něco jako, něco s kletbou na noze a i se zmínilo, jestli vůbec bude ještě někdy chytat. Jo, on se z toho dostal. Chytá, ale když se podíváme na poslední rok, kdy byl zraněný i v těch zápasech s tím Realem Madrid, to měl nějakou operaci prstu, takže jo, golman vydrží do 40 let, ale Neuer na tom není zdravotně úplně ideálně. Takže
Ale keby si bral nejakú takú situáciu, že proste Neuer je zdravý, podáva výkon, aké podával v tejto sezóne. Tak jasne, Neuer je jednička a vy ste skvěle řekli, to je skvělej postřeh. A to se zase vrátím ke Guardiolovi taky, bohužel. Ale zásluhy v Německu a teď zásluhy v dobrém slova smyslu jsou úplně jiné než třeba u toho Mourinha s Čechem. Jo. Ten Neuer v německé reprezentaci něco udělal, je to mistr světa, Ter Stegen je asi lepší. Jako, jo, miluju Neuera, prostě, ale teď, co předvádí Ter Stegen, pár střel na bránu, neuvěřitelný nohama, je nejlepší Neuer, to tam ten Ter Stegen ho nedá. Ale prostě jednou jste mistr světa, tak my si vás budeme vážit. To samý si v Německu vážej těch hráčů a to je byl další problém pro mě s Guardiolou, protože my jsme měli nejlepšího hráče na světě, který vyhrál nejvíckrát Ligu mistrů od roku 2013. Víte, kdo to je? Kdo vyhrál nejvíckrát od roku 2013 Ligu mistrů? Xabi Alonso? Nebo? Já nevím. Xabi ne, Alonso? Od roku 2013, jo? Xabi Alonso, to je... Od roku 2013? Ano. No tak to byl někdo z Realu, ne asi? Kdo celkově ze všech hráčů vyhrál nejvíckrát Ligu mistrů? Včetně roku 2013. Jo, včetně... Nevím, Basty? Ne. No, nevím, povedz. Tak, nevím. Je to Toni Kroos, ten Alonso, to bylo dobrý, jako, protože místo něj si ho Guardiola vybral. A Toni Kroos chtěl slyšet od Bayernu, my si tě vážíme, Toni, my si tě vážíme, my tady chceme, abys byl, on nedostal smlouvu od Guardioli. On chtěl přidat dvojnásobek. Jo, bral třeba 4 miliony euro. Madrid to zaplatil a Madrid vyhrál od té doby 4x Ligu mistrů. Udělal hat-trick hned v roce 2014 po Watfordu Krose, takže s Krosem odešel díky Guardiolovi 4x vítěz Ligy mistrů. Jo? Já říkám, Ligu mistrů od roku 2012 nevyhrává Cristiano Ronaldo, ale vyhrává Toni Kroos. A to samé jsme zametli se Schweinsteigerem. Schweinsteiger, když se řekne v Německu číslo, že jo, dresu, Bastian, takže Schweinsteiger, Fußball Gott. A Guardiola řekl, běž, stejně jako Mourinho s Čechem, běž. Jo? Takže my tady máme Neuera, který teoreticky může být i o maličko horší než Nýbl, ale furt, když bude zdravý, tak bude prostě chytat. Ale Nýbl tam jde s tím, že rok vydrží a při nejhorším vydrží sezónu a půl nebo dva a já jsem přesvědčený, že za sezónu a půl už se budou minimálně střídat a nebude to výkonnostní Neuera, ale bude to spíš, že si myslím, že to neudrží zdravotně. A nebude tým pádom toho Nýbela rok a půl na lavičke jakože škoda? No tak buď mohl chytat za Schalke 3 roky a neškrt by se v lize mistrů, a nebo může za 2 roky slavit s Bayernem Ligu mistrů, no. Nevím, jako... No jo, ale víš, jako či by to člověk nestratí, víš? Jde o to, co s tím Neuerem získá za zkušenosti. Jestli to nebude, i když on bude jako střídat, tak jestli nebere i tohle to jako skvělou věc, že jo, že bude trénovat... A hokej bude chytat poháre, tak je to za mě v pohodě. To snad bude, to relativně. Si myslím, že tam tahle domluva určitě bude, že jako, když bude Neuer chytat furt, tak i třeba kvůli tomu zdraví se párkrát prostřídají. Mhm. Já se jenom vrátím k tomu Neuerovi a ty jsi tam říkal, že podle tebe je Neuer lepší ve hře nohou než Stegen. Jo. A podle čeho si to myslíš? No tak myslím, že jestli se řekne, jaký hráč by dokázal hrát druhou Bundesligu, říkali to xkrát komentátoři, co dělá za věci Neuer, tak dobře, ty možná bereš teď, že vidíš Ter Stegena, že hraje dobře nohou, ale to, co předváděl za 10 let, kde je ten fenomén toho fotbalisty, co běhá na půlku, tak tím prostě se vyznačuje Neuer, že jo. A jestli teď v poslední sezóně ten Ter Stegen ho začíná suplovat, že je taky takovej, tak ale vidíme, že tohle z toho, kdo takhle začal hrát, jakože vybíhal Barthez, měl celý vápno, že jo, na rohy vybíral, nebo na centry vybíhal skoro na vápno, tak Neuer byl ten, kdo začal ovládat svoji polovinu hřiště v obranných zákroky, že jo, a tak, no. Takže, ale Ter Stegen je skvělej na čáře, jo, to si myslím, že to mládí a tohle z toho, že už prostě toho Neuera překonal. Takhle, já to jenom poupravím trochu. Za mě Neuer není dokonce ani v top 3, pokud vůbec v top 5, co se týče hře nohou, ale je jeden z nejlepších ve vybíhání.
Ve vybíhání je skvělej. On má ve čtení hry takhle. On dokáže výborně číst hru, výborně vyběhnout, ale jeho hra nohama není jako nic úplně takhle. Dejme tomu 5 let zpátky, to bylo něco jiného, protože nikdo nohama nehrál. Ale dneska, pokud se podíváme na hru nohama Neuera a srovnáme to, ať už je to Ederson, Alisson nebo Stegen, tak všichni tři, to je úplně jako jiný level, co se týče práce s míčem, i třeba pod nějakým tlakem, přesný rozehrávce, založení proti útoku a tak, tak jakože tyhle tři jsou úplně jakože jinde. A Neuer za mě ani nemá jako nějak extra kvalitní hru nohou, ale právě on se proslavil těma výběhama a potom z toho vznikly ty klipy, kde on třeba držel míč a vyběhl tam někam až ke kraji hřiště nebo až na půlku a z toho právě vznikly ty klipy a to je za mě taky jakoby jeden z těch mýtusů, že Neuer umí hrát nějak skvěle nohama. On dokáže hrát nadstandardně na golmana, tomu určitě neberu, ale do té jako úplný špičky má hodně daleko, co se týče hře nohama, ale má fantastický výbíhání. Tak v tomhle se nesejdeme. Tam jako jestli říká, že ve čtyřce, tak furt to není jako jiný level a tak jako on spadá mezi to a kdo uměl jenom vybíhat, kdo má taky takovýhle klipy, byl Kán, že jo. Kán neuměl nohama, ale ten taky vyběh na půl, co je a tam hlavičkoval, že jo. Takže to ten, ale to samozřejmě má Neuer fantastický, ale zrou nohou je prostě v nejlepší pětce na světě. To není jako jiný level, že je Ter Stegen. To jsou prostě konkurenti. Já si zase myslím, jak říkáte ty nohama, že tam hraje roli hrozně to sebevědomí, že Neuer si prostě dovolí víc než třeba tu ty tři zmiňovaný, že si dovolí víc a že do toho prostě vletí, no. Ale jako tu ty tři zase jsou lepší nohama, když mají balon u nohy a jakoby z klidu, jakoby rozjet útok na křídlo nebo takhle, tak možná jsou lepší, ale jako to sebevědomí a to čtení hry vletět do toho hlavou, nohama, to si myslím, že má jakoby nejlepší Neuer, no, takže... Jo, hele, s tím se jakoby asi jakože dá souhlasit. A takhle, úplně se jako neshodnem v tom, že za mě jakoby ty tři golmani, který jsou, tak jsou fakt jako jinde než zbytek světa. A nemůžu říct ani, že některý z nich měl nejlepší hru nohou, jak jsem říkal, Alisson, Ederson, Stegen. Oni jako ve hře nohama jsou za mě o level jinde než jako jakýkoliv jiný golman, že to, co prostě předvádí, jakým stylem, já reálně si dovedu představit, že Ederson nebo Alisson, to je jedno, klidně i ten Stegen, by dokázali hrát v záloze jako kreativní fotbalisti. U Neuera si dokážu představit, že by hrál taky v záloze, ale určitě ne jako ten kreativní fotbalista, ale spíš jako nějaký běhavý, který dokáže samozřejmě hrát s míčem. Není to prostě jako Kán. Jako ten starý Hašek. No. Jako ten starý Hašek. Ten starý Hašek ve Spartě, ne tenhle ten novej, co má teďko, ne tam ten takovej jakože čistý, že jo, ten nebyl vidět, nic nevymyslel, hrál v záloze a bral lidem balóny. Martin Hašek, přesně tak. Jak to nemá Bohemku, jo, to byl takový antifotbalista, ale černý práce spousty, no. Takže jenom tohle jsem chtěl jako hlavně kvůli lidem jenom nějak dodat vlastně do toho kontextu, protože to, že to říkají komentátoři, je jedna věc, ale komentátoři říkají spoustu věcí a spoustu v nich jako není úplně pravda. A co se týče jakoby potom nějakých těchto věcí, já souhlasím s tím, že Stegen jako je vysoko, ale podle mě fakt ta trojka těch top 3 je jakoby zatím jako na jiném levelu a právě si myslím, že Neuer je 100% ten průkopník a vždycky se na něj bude pamatovat, na toho prvního, který to jakoby dokázal a změnil. Ono, pokud si ho pamatujete ze Schalke, tak on dělal hrozný chyby. I na začátku v Bayernu dělal jako šílený chyby. Ale během... Stankovič by věděl rozprávat. No. A mně se líbí, jak jsme tady s takovým lehkým sporu, tak teďko ještě řeknu, v čem překonal Neuer ty další tři zmiňovaný ve hře nohou. A který z tam těch tří šel na semifinále v Lize mistrů, kopnout penaltu a proměnil jí. Takhle, my už se ale právě bavíme o něčem jiném. Tady se bavíme o sebevědomí. Ne, ale to je v pohodě, jakoby to je dobrý argument. Ale jde jenom o to, že za mě třeba penalty nejsou tolik o technice jako o hlavě. No, souhlas, 100%. Že tam je to hodně o hlavě a Neuer, jakože pokud bychom se bavili o tom, jaká je to osobnost, jaký má sebevědomí, tak tam je jakože samozřejmě úplně jinde, ať už Stegen, Alisson nebo Ederson. No. Ale můžeš asi na další, Vilko. A
ještě můžu ještě do něco malého. Jasně, povídej. Hele, já si myslím, že jsem dokonce čet, že Neuer jakoby nebyl úplně od narození brankář, že Neuer začínal jako hráč v poli. A právě proto on z toho těží, protože on začal být golman, si myslím, až potom jakoby díl v nějakých mládežnických letech. Že nebyl úplně od narození vedený ke golmanovi. Mm-hmm. Proto bych to zakončil tím, že tyhle z ty čtyři jsou o level jinde než ten zbytek světa a Neuer za nima jenom o maličko zaostává. Hele, já s tím nesouhlasím, ale můžeme jít dál, protože bychom opakovali to stejný, ale v pohodě. Zhodněme se, že se mě zhodíme. Yes. A další tému tu mám. Ivana Perišiča, ten je tiež na hosťovaní z Interu, podobne ako Coutinho z Barcelony. Výkupka je samozrejme nižšia, myslím, že 20 miliónov. 25. 25, OK, to som si nejako nehľadal. Prichádzal hlavne ako riešenie zasaného, ktorého prestup stroskotal. Myslím si, že pri Perišičovi sa nemusíme nejako dlho zastavovať. Jednoduchá otázka, Kubo, možno na teba. Išiel by si do jeho podpisu za tú cenu, alebo nie? 20 milionů euro do Perišiče, no pokud on by byl jakoby, on by asi do toho šel s tím, že moc hrát nebude, že jeho minutáž bude fakt jakoby minimální, protože Bayern, předpokládám, že Bayern posílí, ať už to bude kýmkoliv. A zrovna u něj, on je taková ta chorvatská natura, že prostě on nikdy, kdykoliv nastoupil, tak vždycky odevzdal maximum prostě. A on má v obě nohy kvalitní, odehraje to z obou křídel. Čísla taky jako nějaký měl ani dřív, nebo v Bayernu, prostě si odehrál svoje. Já u něj, jo, to je třeba úplně jiný než u Coutinho. Coutinho, když to nebaví, tak prostě to je prostě hrozný, ale Perišič prostě vždycky tam nechá všechno, takže za mě ano. Trošku nám sekol. Štěpán, ty? Išel by si do Perišiče za 20 milionů? Záleží všechno na tom, jestli přijde Sané, že jo? Jako, když přijde Sané, tak určitě ne. Když by Sané nepřišel, byl by tam tým, jako je teďkon, tak si myslím, že to je dobrá pojistka. A za 20... Vy jste minule říkali 22, jo? Že to je přesně. Může být, že se, víš, někdy i ty zdroje klamu na internetě, někde najdeš 20, někde 25, já jsem dal, že 20. No, takže za 20, jo. A myslím, ale... že ty 2 milionky nějako nehrají rolu. Já se zase na to podívám romanticky. Klasicky a historicky. 2013 vítězství Lize mistrů s Mariem Mandžukičem. Jo, já tam vždycky spojuju ty paralely, jo, kdo nám kdy při vítězství v Lize mistrů kde hrál. Že jsme tam měli Saňola, že jo, teď máme Pavarda, Francouze a tak dále, takže Mandžukič nám vyhrál Ligu mistrů 2013, dal gol, tak proč by nemohl dát Perišič taky ve finále Ligy mistrů gol? Zajímavé myšlenky. Keby to fungovalo, boli by sme všetci radi. Nefunguje. Viď David Moyes, Manchester United. Bráža, ty a Perišič? Ne, určitě ne. Ono, my pokud se podíváme na skladbu křídel Bayernu, tak máš tam Komana, Gnabryho, plus, já počítám, že od příští sezóny Davies by měl být podle mě na křídle. Dostaneme k Daviesovi. A to znamená, že máš 3 křídla a v ideálním případě potřebuješ 4 křídla, abys měl nějaký, dejme tomu, ten ideál. A za mě je absolutní nutnost, aby do Bayernu přišlo top křídlo. Ať už to bude Sané, nebo to bude někdo jiný, ale mělo by to být podle mě totální top křídlo, s tím, že... Pokud to bude teda Sané, tak by křídla byly Sané, Gnabry jako primárně v základní sestavě. Coman z lavičky, protože je často zraněný, víme, jaký je jeho zdravotní stav. A potom je tam ještě talentovaný Davies, který mu taky hodně jako věřím. Já tě přeruším, můžu? Mm-hmm. Já jsem říkal, že jo, za podmínky, že by nepřišel Sané, tak zůstaň schválně taky u toho stejně, protože jinak máme stejný názor. Jo? Říkal jsem, jestli přijde Sané, není co řešit s Perišičem, jo? Ale teďkon, ať mluvíme oba dva na stejný vlně, tak si vím, že ten Sané není. Mm-hmm. Dobře, tak v tom případě bych šel... Můžu ještě? No, povídej. Ale zase, když vy tady říkáte, tak budu jakoby na dvě pozice, budeme mít 3 hráče, že jo? A víme, jak na tom je Sané, který se může za 14 dní zranit. Třeba Coman, který bohužel je taky docela dost často zraněný. A podle mě jakoby 4 hráči na... Si myslím, že na dvě pozice je ideální, no. A ten Perišič je zrovna hráč, který prostě... Takový... Ale Kuby, hrozně se to seká, já tě špatně slyším, nevím, jak to mají ostatní, jestli to je jenom u mě.
taky to je špatný. Jo. No, mě to těž trochu seklo, ale asi můžeme z toho vyvodit, že ak by neprišel aj Sané, tak stále tam je prostě naše to řešení, že by přišel někdo jiný, ale top, top kvality. Jasně. Jo, určitě, asi určitě. Určitě, tam jako Sané je jedna z těch variant, jak říkám, je to Němec, já mám rád prostě hráče z té země ve své zemi, takže Sané by mi dával mega smysl, plus prostě já v Saném vidím top křídelníka, za mě on má potenciál být nejlepší křídelník na světě, já jakože nechápu třeba, jak on v City tu chvíli nebo na začátku minulý sezon jako nemohl hrát, nerozumím tomu, že podle mě jinde než ten zbytek, ale... Právě, pokud by on nepřišel, tak za mě v žádném případě Bayern nemůže, my se tady bavíme o Bayernu, to je prostě klub, který chce vyhrát Ligu mistrů a má nebo určitě měl by mít ambice na to nejlepší a to, co momentálně Bayern potřebuje, je nový křídlo. A myslím si, že nikde jinde je netlačí Bota tolik jako na křídlu, nebo vsadit na Davise, ale já osobně bych do toho ještě úplně teďka takhle úplně nešlápl a myslím si, že mít tam nějakýho jinýho top hráče, nemusí to být úplně Sané, může to být klidně někdo jiný, tak je za mě varianta, ale osobně bych vůbec jakože žádný případ nešel do Perišiče, protože není tam žádný potenciál do budoucna, je mu okolo 30, ví, že by se zlepšil, tam nic extra jako není. Pokud se bavíme o tom, že Bayernu stačí vyhrát Bundesligu, OK, Perišič může zůstat. Pokud se bavíme o tom, že mají ambici reálně vyhrát Ligu mistrů během 2-3 let, tak bez křídla to podle mě nepůjde. Ale zase jako otázka, okay. Jak říkáš ten Davies, třeba alternativa na kraj. Jako mě Davies teďko je famozní, za ty peníze, co přišel, to je prostě úplně bomba. Ale ono hrát levou obranu a hrát levýho záložníka je jakoby rozdíl. On teďko jakoby tou rychlostí všechno stíhal dozadu, odehrál si to, ale zase hrát tu kraj zálohy, to už chce obě nohy a to už chce být produktivní a to už je hrát zády k bráně, jo, přebírat balony a to už je malinko jiná pozice, otázka, jestli on by to jakoby už teďko zvládal, protože ten back mi přijde jednodušší a že to zvládá docela dobře. No. Hele, souhlasím, že je to úplně jiná pozice, s oboma nohama bych nesouhlasil a Robin určitě jaky ne, ale... Ale keby len Robin. No, ale tak Bayern, víš co, že jako první napad. No každopádně, tam určitě souhlasím s tím, že to křídlo mu nemusí sedět. Já osobně si myslím, že mu bude sedět. Nechci říct, že 100%, ale z nějakých 80-90% mu jako hodně věřím na křídle. Ale právě proto bych já radši tam chtěl nějaký top křídlo a měl Davise jako toho prvního náhradníka. Zkrátka v momentě, kdy nebude hrát Gnabry nebo nový křídlo, tak by tam hrál Davies. A Coman by byl pro mě až 4, což je z velké části kvůli jeho zraněním. A není úplně produktivní, což je taky zase druhá věc. Mm-hmm. Vy jste už trošku načrtli toho Davisa, já jsem to mal jako další tému. Praža už vlastně povedal, že ten by ho bral jako na křídlo, jako první volbu. Kuba, alebo Štěpán, dlhšie nerozprával, Štěpán, ty. Kde vidíš pozíciu Davisa v ďalšom roku? Jo. Já jsem rád, že se k tomu můžu ještě vrátit přesně s tím Davisem, protože tady padlo, že Bayern potřebuje top křídlo. A my v Davisovi ho máme. Máme neskutečný křídlo, máme top hráče a máme křídlo, který možná je lepší než Sané, protože nevíme, jak bude vypadat Sané po tom, co se vrátí po utržení předního kříženého vazu. Takže Sané mohl být fantastický před půl rokem, má už jednou urvaný koleno, takže to je trošku neznámá a já jsem vedl velký spory s ostatníma fanouškama Bayernu, protože jsem konzerva i v nákupech a šlo to všechno za Salihamidžičem, za Kovačem, že nemáme křídlo a já jsem říkal, máme křídla, máme Gnabryho, Comana, vydržte. Tomu Kanaďanovi Davisovi se všichni smáli, že jo, Kanaďan, jsem čet komentáře na internetu, Kanaďan nikdy nebyl dobrý fotbalista, jo, a teď se začal říkat, kdo kdy z Kanady kdy hrál, že prostě to nemůže myslet vážně. A on byl první hráč, co dal ročník 90 gól za reprezentaci, jestli mu bylo 16 let, jo, sice za kanadskou reprezentaci, nevím, s kým hrál, jestli s Panamou nebo tak, ale už to svědčí o tom, že dobrý dopředu. Dal nám, myslím, v Tottenhamu gól, ale teď
tam byli právě tyhle ty nováčci jako ARP, jo, takže se nechci plíst v Audi Cup. Jo. Myslím, že Davis se tam taky krásně trefil, nevím teď jistě, jestli to bylo právě... A to bylo zrovna pravou nohou, no, z dálky za vápnem. Jo. Takže to jenom k tomu lehce jako přičuchnul, jo, hned dal gol, takže my se divíme, co dělá, když hraje v obraně. A teď si představte, že bude ještě o ten stupeň vepředu a za ním bude lítat Alaba nebo Lukas Martinez, co se tam bude dít, jo, to je prostě. Takže tady nesouhlasím s Prážou, protože my ty křídla sakra máme a jestli bych hledal pro Bayern někoho, kdo nám tam bude chybět na další roky, tak Davis mladej, Gnabry mladej, Coman třeba bude hledat běhat pořádně po písku, že se mu ty kotníky zlepší, já nevím. Ale my musíme najít někoho za Millera do budoucnosti, jo? Protože ten je taky zvyklý, že když třeba by nenastupoval, jo, už prostě je to náš prostě ten Francesco Totti, že jo, mnichovský. Takže on si bude smířený, takže tam bych viděl, jestli někoho máme vzít, jestli Havarce, Saného, tak tady chci Havarce, jo, na tu pozici toho Millera, protože si myslím, že křídla máme a vracím se k počátku té otázce, protože máme famózní křídlo v Davisovi. Já zase stejně jako u toho Flika bych s tím počkal, protože on hraje fantasticky na křídle a za mě máte... hraje fantasticky na Bekovi a má ten potenciál určitě hrát na tom křídle, ale problém je právě v tom, první věc, naplní ho nebo ne? Je to mladý kluk, když bude hrát v základu, extrémní tlak na ní bude vyvinutý, protože v moment, tam je obrovský rozdíl, že v moment, kdy tam přijde velký jméno, tak se bavíme o tom, že ten tlak bude na to velký jméno a díky tomu se může Davies v klidu rozvíjet přirozeným způsobem, aby se nestalo to, co se stalo s Getsem, na kterýho prostě byl obrovský tlak, on byl prostě nejlepší hráč svojí. No, nevím, nechci říct úplně generace, ale prostě ve své době on byl jako fakt ty 2-3 roky, tak byl fakt jako úžasný, ale byl v hrozně mladém věku, na něj byl extrémní tlak. A tohle je něco, co jsem se i naučil u, vlastně podobně to měl Januzaj v United, že jo? Taky prostě to byl, potřebovali jsme nutně křídlo a Januzaj hrál fantasticky půl roku, ale potom to nezvládl psychicky, takže podle mě u těchto mladých hráčů je hrozně důležitý, aby to zvládli psychicky. A z nějakého dlouhodobého přechodu si myslím, že právě tohle by mělo být jakoby klíčový, že i ten Davies vyroste díky tomu, že tam bude další křídlo. A podle mě jakože žádnej úplně top tým nehraje jenom s dvěma křídlama. Takže myslím si, že my se bavíme o tom, že základ by byl Sané, Gnabry, ale to furt nemění nic na tom, že Davies by odehrál 40, pokud ne víc zápasů za sezónu. Jenom by nebyl úplně ve všech základních sestavě, ale někdy v základu, někdy v lavice, někdy na lavice a ty týmy se jakoby pořád točí. Takže asi jakoby z tohohle pohledu, že to beru jako míň romanticky a víc jako komplexně. A co se týče toho Havertze, tak s tím jakože 100% souhlasím. Tam jako já právě beru ten point, že Bayern klidně může vzít jako jednoho, ale za mě nákup těchto dvou by mohl Bayernu na dlouhou dobu vyřešit spoustu problémů a reálně by potom byl Bayern hodně blízko, pokud ne úplně společně s Liverpoolem by neměli nejsilnější kádr. Ja len dodám, že tým pádom by bolo aj strašne veľká ako tá zodpovednosť na Davisovi, čo sa týka gólov a asistencií. Pretože ako náhra by tam hral v tej zálohe alebo v útoku, no vlastne na tom krídle, tak on by musel byť aj produktívny. Čiže ako ako prvá voľba alebo druhá asi nie za mňa tiež. Každopádne máme tu ešte jednu tému, poslednú, taká naša klasika. Ještě můžu do toho se zeptat. Dobře, já beru 120 Sané, nebo teď možná 80, 150 dejme tomu Havertzi, nebo 120. A teď, ať zůstaneme při zemi, jo, tak koho bys teda koupil, Prážo? Nemáš 270 milionů na dva, jo, a další platy. Komu bys dal přednost? Takhle, ono Havertz nemůže stát jako 150, to je úplná jakože
Dobře, za mě Havertz bude stát... Pokud mám jenom na jednoho, tak já osobně bych šel... Takhle, ten Sané je problémový právě kvůli těm zraněním, to už si zmínil, s tím jako souhlasím. A takže u Saného bych asi uvažoval a podíval bych se, pokud je ještě nějaký jiný křídlo. Ale stejně bych asi šel do toho Saného. A já osobně bych i tak bych si asi vybral to křídlo spíš, ale fakt jakoby top křídlo, protože za mě náhrada Millera nemusí být nutně ofenzivní záložník. Náhrada za Millera může být přechod na systém 4-3-3 a nehrát 4-2-3-1. Takže náhrada za Millera vlastně může být nějaký střední záložník. A teď už je jenom otázka, jakým stylem budou chtít hrát. Že to, že Bayern teďka hraje 4-2-3-1, neznamená, že ho bude hrát i za, dejme tomu, 2-3 roky. Ale za mě osobně, myslím si, že Bayern je finančně dostatečně silný klub na to, aby zvládl zaplatit Saného s Havercem, protože za mě jako nebudou stát víc jak 150 dohromady. Jakože to je podle mě, jakože určitě nebudou stát víc jak 150. Díky té krizi, no. A schválně jako fanoušek Bayernu Kubajs, Kubajzi, ty bys tam viděl koho? Kdyby jsi měl vybrat. No. Já jako Havertze jakoby úplně nemám extra nasledovaný, protože Leverkusen jakoby moc to nedává, jde mu tak let, ale taky jako ta cena přes 100 milionů u něj mě přijde jakoby hrozná, že zatím jakoby není opráskaný evropskýma pohárama, v reprezentaci nemá odehráno nic. Jo, v Leverkusen dobrý kapitán občas, takže asi jo. Ale když bych si měl vybrat a do někoho investovat peníze a mít jenom na jednoho, tak určitě si myslím Sané, který má prostě, když mu vydrží zdraví, tak má obrovský potenciál prostě být fakt světový, no. Takže za mě určitě Sané, kdybych si měl vybrat mezi těma dvouma. Já k tomu jenom ještě doplním, že mně ani primárně nejde o to, jakože souboj Sané-Havertz. Mně ani nejde primárně kdo z nich, ale já se na to dívám, nedívám, že jestli Saného nebo Havertze, já se na to dívám, jestli ofenzivního záložníka. A o to mi přesně nebo jde. Jestli křídlo. A to přesně je i můj ten, protože v tom vidíme ten, že já říkám, že křídel máme dost. Protože vy jste říkali, musíme mít 3-4 křídla, ty bychom tam měli, Gnabry, Davis, Coman, Perišić, jo, a já říkám, že nás to tíží spíš na tom podhrotovém hráči. Jo, takže to je právě, že já nechci dávat na váhu, jestli je lepší Sané nebo Havertz, ale právě, že to beru z toho titulu, kde potřebujeme posílit. A to už jsem říkal před sezónou, že ať se lidi nezblázejí, že nekoupíme Saného, nakonec koupili Coutinho, tak se všem ulevilo, že Salihamidžić konečně pustil peníze a já jsem byl rád za to, že se všem ulevilo. Já nebyl rád za to, že jde Coutinho, já jsem říkal, konečně sklapnete a nebudete kritizovat, protože my jsme Bayern a Bayern nikdy nepálil. To je přesně, jak si říkal Prážo, Bayern by zvládnul koupit ty dva hráče. Zvládnul, ale my jsme takový nikdy nebyli. To asi dělá Real Madrid. Asi Real Madrid dělá Galacticos, ale my jsme vždycky poráželi s Linkem, s Kufurem a s normálníma hráčema, který stáli, ten tým měl čtvrtinovou hodnotu a my jsme stejně ty Španěly skolili, dokud nepřišel Guardiola. Jo, takže já nepotřebuji rozhazovat nejvíc za světě, protože na to mám. Jo? Chápu. Hele, ono nejde primárně o to, jakoby rozhazovat nějak velký peníze. Pokud by těm hráčům bylo 27, 26, tak bych s tím taky nesouhlasil. Ale já když se na to dívám, já se na to snažím vždycky dívat i ekonomicky z pohledu toho, kolik tomu hráči je. Havertz, mladý kluk, Sané, mladý kluk. Oba dva můžou být z Bayernu 10 a víc let. Takže to je investice do hodně jako do budoucna. Takže se na to primárně dívám i takhle. A co se týče právě ten souboj křídlo a ofenzivní záložník, tak já to vidím tak, že klidně tomu, jako v Bundeslize možná OK, tam se můžeme bavit o tom, že 4-2-3-1 je lepší, ale já jsem stejně větší příznivec systému 4-3-3, který je stabilnější uprostřed hřiště, zvlášť pokud se bavíme o Lize mistrů a fakt těch jako velkých zápasech. Protože my i když se podíváme na to, jak vyhrál Bayern pod Heinkesem, tak možná se pletu, vy mě opravíte. Ale Miller tehdy nehrál na křídle, ne? Hrál na křídle, ne? Pokud se nepletu, protože ofenzivního záložníka hrál Toni Kroos, nebo to tak nebylo? Toni Kroos ten nehrál ofenzivní záložník. Tam byl Martinez, byl defenzivní záložník.
defenzivní. A oni tam byli spolu, tam byl Kroos Martinez, jakoby hráli tenhle uprostřed. A nehrál náhodou s nima ještě Basty? Basty hrál s nima, no to Miller nějak podle mě buď hrál z křídla, nebo nějak moc nehrál, ne? No já pokud, jako on hrál určitě, ale já bych dokonce si na to skoro vsadil, že hrál na křídle, ale... Miller tam nastupoval na křídle, právě že když se vracel na křídlo, tak to všichni kritizoval, že to není jeho pozice a říkalo se, teď ale pod Heinkesem tam hrál skvěle na křídle. Jo. No, jenom proč jsem to jako zmiňoval, já jsem se jenom potřeboval potvrdit, abych tady nedával půlhodinový argument a pak to tak nebylo. Tak jenom s tím tonem, že my se zase bavíme o tom, že když Bayern byl nejlepší, tak měl uprostřed hřiště tři střední záložníky. Pokud se bavíme s Millerem, nemají tam tři střední záložníky, mají tam dva střední a jednoho ofenzivního. A za mě v těch velkých zápasech to může být jako často právě rozhodující. No. Takže jenom no, i z tohohle pohledu... Dobře, tam by se mě taky... jsem rád, že se vracíme k tomu, protože my na všechno nemáme prostor, co bychom chtěli říct. Mohli bychom řešit Kimmich na lajně anebo uprostřed. To je další velký téma, ale když se bavíš o těch střech záložnících, mě by se líbilo Gerecka, Tolisso, Thiago. Takhle bych si to dovedl představit v tom středu. Mm-hmm. Ale já jsem zase třeba pro Kimmicha osobně, protože za mě on... Je jako geniální střední záložník, jakože on za mě on je prostě německý Xavi. No, takže souhlasím naprosto. A tam se mi líbilo to, co říkal minule Samuel, že jeho centry jsou brutální centry a my, kdyby jsme neměli do prostředského čerpat, ale my tam máme na té střední záloze, na té pozici, těch trošku neofenzivních, máme brutální přetlak a máme ty nejbrutálnější centry v podobě Kimmicha a dřív Láma, a to je další věc, proč nemůžu přijít Guardiolovi na jméno, že nám zkazil nejlepšího pravýho beka na světě, Láma, a teď se to stejný děje s Kimmichem. To je taková jenom moje vize, já si myslím, že na středu mají být vysoký hráči, jako je Bentancur v Juventusu a trošku, a ne prostě dva pidi hráči, což je Thiago a což je Kimmich. Aby tyhle ty dva skrčci sebírali vysoký balóny, tam musí být někdo Gerecka, Tolisso, a Kimmich má být, jestli má být Thiago Alcantara uprostřed, tak tam nemůžou být dva hráči, co měří sotva 160 cm. S tímhle úplně jako nesouhlasím. Za mě ta výška zas tak úplně důležitá není, ale jsem pro, aby tam byl jeden vysoký z té trojice. Takže za mě, ať už to bude trojice Kimmich, Thiago, Gorecka nebo Kimmich, Thiago, Tolisso, tak to mě je prakticky jedno, ale za mě jako Kimmich, takhle. Já to beru hlavně zase z toho pohledu, že najít kvalitního pravýho beka, neříkám, že je úplně jednoduchý, ale není to úplně takový hardcore, ale najít fakt jako výborného středního záložníka, tak to už je něco jiného. A pro mě osobně přehled, jaký má Kimmich ve hře, tak to má hrozně malý procento hráčů. To stejně jsem mimochodem viděl u Láma. A Kimmich je neskutečně inteligentní hráč a on hlavně vidí všechno dopředu. Za mě na beku jeho extrémní škoda. Souhlasím. Druhá věc je, že není ani tak jako rychlostně vybavený, ale tím nechci říct, že by byl jako špatný bek, ale myslím si, že uprostřed hřiště mnohem víc vynikne. A jako on s Thiagem plus tam mít ještě jednoho hráče, tak za mě to může být jakoby jedna z těch nejlepších záloh na světě. No. Já se tady se neschodem napříč fanouškama Bayernu, to prostě bude vždycky téma. No. Já tam zase vidím prostě jako Lam, Robben, tak tam vidím Kimmich, Gnabry, jo, prostě totální pravej back, který furt centruje, dostává se skoro až na pravý křídlo, nebo ne skoro, tam se prostě skoro furt, on se dostává prostě až pomalu do útoku, dává góly z vápna a to Kimmich všechno uběhá, on je rychlej, on není chlemejš, jako byl Salgado, to je Kimmich je rychlej, kdy dal takhle gól Realu Madrid v sezóně, kdy nám se zranil Robben, bohužel v 7. minutě, zase Smolný 2017-18, Kimmich dal gól doma, protože tam útek po pravý lajně a narval to k bližší tyči golmanovi. Jo, takže... Jako ne, že by byl pomalej, ale prostě v porovnání, pokud ho porovnáme s těma jakoby to Beckham dneska, ať už je to Semedo, Arnold, tak to jsou jako prostě závodníci, to jsou úplně torpéda a Kimmich, ne, že by byl jako extra pomalej, to samozřejmě ne,
ale jakoby v porovnání s těmahle to není úplně jako takový torpé, protože spíš také jsem to myslel. A paralela, jo, vítězství Bayernu 2013 zlámem vpravo, mistrovství světa, 7 gólů dostali od nás Brazilci doma, zlámem vpravo, 2001, Lizarazu vlevo, stejný back, rychlej, centry, góly a teďkon s Kimmichem pravá obrana. A jestli se ti Kimmichu líbí hrát ve středu zálohy, no to se ti líbit může. Jo, tady jsem, tam, to se líbí každému superfotbalistovi bejt uprostřed zálohy, ale důležitý je, co je dobrý pro tým a ne, co je dobrý pro Kimmicha. Trošku skočím, no. Já jsem využil tu vašu chvílku diskusie, hledal jsem tu pozici Millera a v těch velkých zápasech od čtvrtfinále do finále hrál stále na desiatke. To je taký off topic, aby jsme si to ujasnili. Krídla hrali klasika, kvůli zdraví, Ribery, Robben. A kdo hrál v záloze? Mám tu teda zápas s Borussiou Dortmund, asi to je v finále, předpokládám. To je finále. Martinez, Schweinsteiger. To znamená, že Kroos ale nemohl hrát, protože byl vykartovaný. Jinak ještě Kroos byl vždycky v základu. Otvorím zápas s Dortmundem, co se týká v lige. Výsledok 1-1. Tam nastúpil, a to asi nejako šetrili hráčov, lebo tam nastúpil Timo Šťuk a Luis Gustavo. Tak dáme nejakú inú ligu majstrov, dáme s Barcelonou jeden zápas, s Barcelonou druhý zápas, to 0-7. S Barcelonou 4-3 a 0-3, kto tam byl? Keď bolo 4-0 doma, Kroos 4-0. Nehral. 0-3. A v druhom zápase tiež nehral. Tak nevím, asi či byl zraněný, alebo... Je to možné, že byl zraněný, tak on byl prostě člen základu, že jo, Kroos. Asi ano, nevím. Je to možné. My tam měli vždycky přetlak na té střední záloze, no, když to vidíme. Hele, podívej se ještě na další vyřazovací zápasy v Lize mistrů, protože to mě docela zajímá. Mně právě totiž přijde, že ten Kroos hrál na té desíce. Jako je to hodně let zpátky. Ne, Kroos byl defenzivní, Kroos byl níž. A měl parádní pomelici z dálky, to trošku říkali, že v Reálu od tyhle ty góly přišel, že tam hraje ještě víc staženýho hráče, než hrál v Bayernu, jo, ale... To je sezona 12-13, ne? Dobré to pozerám. No. Jo. Když má paměť neklame. Jo, 12-13 jsme vítězi. Koukni na vyřazovací část Ligy mistrů. Já jsem ji už tak preběhol, ale soustředil jsem se na toho Millera a ten Miller byl fakt na desiatke 90%, bol aj na krídle, ale tak Robben a Ribery mohli být zranění, čo pre nich by nebolo asi nič neobvyklé, čiže asi preto bol aj na pravom krídle, ale jo, bol na desiatke. Přesně, mám tu zápas s Arsenalom, dvojzápas, mám tu s Juventusom, dvojzápas s Barsou a finále Ligy majstrov s Borussia Dortmund. Takže zápas s Arsenalom 2012-13. Kroos údajne na desiatke a Martinez, Schweinsteiger za nimi. Je možný, že ste mi vypadli všichni. Potom tu máme druhý zápas s Arsenalom. Veľko mne taký vypad. Stredie poľa Martinez, Luis Gustavo, Kroos pred nimi. Hele, Veľko, vypadlo s námi, sme ti neslyšeli třeba půl minuty. Nepočuli ste ma? Zase. OK, ja mu napíšu, že ho neslyším. Já vás počujem. Ale my tě vůbec neslyšíme, jakože slyšíme třeba každý desátý slovo, tak já bych asi šel dál. Ať tady nejsme, protože mně už se zdálo, že už víckrát jako někdo vypadl právě tady. Tak ještě mám tu na závěr, abyste každý povedali možno ideálnu zostavu Bayernu do další sezóny. Ak tam je posila, povedzte posila. Nemusíte jmenovat hráča a můžeme to uzavřít. Práža, můžeš prvý. OK. tak pojedu jako úplně z fleku, že jsem jako nečekal tuhle otázku. Ale OK, hele, Neuer, posila na pravýho beka. Zíle. A otázka, kdo druhý stoper, jestli Lukas. Tam úplně o tom nejsem přesvědčený. Alaba nalevo. Záloha Kimmich, Goretzka a
Thiago, vlevo Posila, vpravo Gnabry a v útoku Leva. Kuba, ty? No, já jsem to tady chtěl v rychlosti napsat, ale za mě je to tak jako Neuer určitě. Pravej back podle mě tam není potřeba, já si myslím, že Pavard to nehraje špatně. Určitě Sile, pokud ten mu zdraví umožní. Lukas, to je to samý, jako říká Práža, tam jako za ty peníze, za který přišel, taky nejsem úplně přesvědčený. Ale jako Alabu vidím víc na backu, takže Lukas, Alaba na backu určitě. Prostředek zálohy asi Kimmich, Thiago a podhrot asi Miller. No a za mě Coman, já mám jakoby Comana docela rád. Coman. A pak buď na Brady mu Posila a v útoku určitě Levy, no. Mm-hmm. Štěpán, ty? Neuer. Pak Tesat do kamene, pravá obrana Kimmich. Uprostřed Zíle, tam s Pavardem se může střídat, takže dávám ale Zíleho do jedenáctky. Lukas uprostřed, vedle Zíleho, vlevo Alaba. Na pravém křídle Gnabry, na levém Davis. Defenzivní záložníci, Gerecka a teďkon. Já nejsem ani moc zastánce toho Thiaga, takže tam Thiago Tolisso, někdo z nich, dobře, dávám tam to Thiago, ať je tam někdo fakt, kdo umí nahrávat na 2 metry 500krát za zápas. A před nima Miller, kdyby přišel Havertz, tak Havertz a v útoku Lewandowski. Mm-hmm. Pridám ještě já zostavu, aby jsme to byli kompletné, potom můžete povedať, kdo urobil najlepšiu. Ja mám Neuer, Posila pravý bek, Zile, Lukas, naľavo Alaba, v strede podľa Thiago Kimmich, pred nimi Posila, inak povedané Havertz, naľavo Posila, pravé krídlo Gnabry a v útoku Leva. Čiže asi takto by som to urobil ja, aby som aj ja niečo povedal. Každopádne ďakujeme vám za podcast, bolo to podľa mňa hodne super, hodne názorov odlišných, čiže fajn, ďakujeme aj našim poslucháčom, takže tak, Práža, povedz tvoju obľúbenú vetičku a... Jo, v první řadě děkujem vám klukům z Bayernu, že jste dorazili. Za mě jakoby super podcast, takže klidně lidi do komentářů můžete napsat, jak to bavilo vás a jestli byste s klukama zase chtěli třeba něco dalšího. A mějte se přesně tak, jak chcete. Tak já jestli můžu ještě... Já určitě děkuju za možnost, jako užil jsem si to a když bude nějaká možnost, tak bych si to klidně zopakoval. Bylo to hodina a půl super povídání a myslím, že je super názorů. Takže za mě děkuju a vážím si toho. Štěpán, možná i ty něco? Děkuju za pozvání, bavilo mě to, uteklo to hrozně rychle a super Bayern. A uvidíte zen. Nazdar. Čau, čau. Servus. Servus.